přátelé, už jsem jenom balil, jsem stahoval prut a něco na to vlítlo. Vypadá to, že to je nějaký pořádný kus ryby, ty vole. Že to je nějaký macek, tak uvidíme. Tak co jsi zač? Pojď, kámo, tak pojď. Dívejte na dinosaura. Tak přátelé, tomuhle stvoření zubatému se říká aligátoří ryba neboli garpiš. Otevři čumak, kámo. Na něho nechci moc šahat, on je strašně ostrý. Tyhle ty šupiny, co on má, toho si kdysi indiáni dělali hroty šípu z těchto šupin. Je to neuvěřitelně tvrdá ryba. Člověk, kdyby se do nich chtěl dostat, tak potřebuje takové nůžky a prostříhady, kde by jí filali loviště. Dívejte se na ten chvost, to je paráda. Někde jsem četl, že tahle ta ryba, že to je pravěká ryba, že už byla dávno před náma, že to je strašně starý druh, jeden z nejstarších, co se dochoval do dnešní doby. Takže to je takový prostě dochovalý dinosaur tohleto. To jsem moc rád, že jsem ho chytil ještě při tom západu slunka, že jde se západ slunka, prostě nádhera a tady můj dinosaur. Se na ty zuby, takže po mě za chvíli sekne, ho určitě seru. Dochází mi baterka, přátelé, takže já si ji vyměním a pak ho společně vypustíme. Uděláme fotku. Vyměníme baterku a vypustíme ďábla do přírody. Tak přátelé, náš kamarád vůbec se nechce fotit. Je strašně zlý, hází sebou, tak ho vypustíme. Dáme mu klid, ať si jede. Tak, tohle to byla aligátoří ryba, přátelé. Jo, přitom focení mi teda dala. Dvakrát tak sekla. Teda ne těma zubama, ale tím chvostem, ale ona je celá taková tvrdá, takže mi docela dala kapky.